Ve středu v obci Dublovičky u Sedlčan hořel vepřín. V areálu bylo několik set prasat a některá z nich uhynula. Hasiči vyhlásili druhý stupeň požárního poplachu. Na operační středisko hasičského záchranného sboru Středočeského kraje byla ohlášena událost požár vepřína. Základní informace bylo zjevné, že je v ohrožení více jak 750 kusů vepřů v jedné z místních hal zde v tomto zemědělské společnosti. Po příjezdu na místo objekt byl zasažen již plamenným hořením. Zaměstnanci se snažili provádět evakuaci vepřů a jednotky se okamžitě zapojily do těchto záchranných prací. Takže dá se říct, že velitel zásahu musel v tu chvíli řešit dvě hlavní věci, a to tedy evakuaci a zároveň hasební zásah. Hořely části střešní konstrukce, vzduchotechniky a také částečně podestýlka. Ohrožení, jak jsem říkal, bylo 750 kusů. Máme informaci, že zhruba 50 kusů tu událost nepřežilo. Záchranná služba byla na místo vyslána z preventivních důvodů a žádná zranění na místě nebyla. Na příčiny požáru ještě opravdu velice brzy, pracuje se s několika verzemi. Vyšetřovatel je na místě, provádí výslechy zaměstnanců. Jednotka připravuje teprve přístup do prostoru, to znamená, nemůžeme v tuhle chvíli spekulovat nad tím, která z těchto příčin skutečně se potvrdí.